videa a v tomhle videu si zahraju Brawl Stars. Tohle je takový plusový video, protože jsem neměla co dělat, tak jsem si našel natočit prostě videjko. Takže můžeme jít na to. Dneska bych si asi zahrál zase knockouty. Takže dáme knockouty. Tak. A můžeme si vybrat brawlera. Můžeme random. Počkat, kde mám random? Tak to ne, to jsem new. Tak. Necháme si... Tak dáme si... Já nevím, lidi, koho si dáme. Můžeme si dát Jackie. Jdeme na to. A mohli byste dát na tohle video like a odběr, moc by mě to podpořilo na tomhle kanále. A chtěl bych dát zase 101 odběratelů, jak na předešlém kanále. Takže tohle bude trochu moc ne, ale trochu těžký. Takže jdeme na to. Tady na nás vyběhne crew. Tak to jsem nemusela ani bojovat. No nic. Tak já půjdu tudy, aby se mohl aspoň někoho zabít. Ale laguje mě to. Takže nás takzvaně potahali. Tak nevadí. A mohl by jsem si vyměnit. Jo, dáme Penny. Tady máme ještě něco u Travel Passu, sok kreditů 795 a ready. A doufám, že tohle kolo vyhrajem. A mohli byste dolů do komentářů napsat s kým bych měl natočit video a co bych měl natočit za video. To by mě ušetřilo hodně práce, protože jako fakt lidi, já nevím, co mám natáčet. Ne. No nic.